Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je vám již známý váleční zpravodaj Milan Zadělák. Milane, přeju ti dobrý večer nebo podvečer a vítej zase po čase u nás na Svobodném rádiu přímo ve studiu Beta. Děkuji, Vladimíre, za krásné přivítání. I já ti přeju tobě a samozřejmě všem posluchačům Svobodného rádia krásný a příjemný středeční podvečer. Tak a máme to na poslední chvíli, ten náš pořad dnešní. Ano. Protože, jak jsem se dověděl dneska, než přijel Milan o něco dřív, tak ty odlítáš v úterý na dovolenou. Ano, ano. A odlítáš do Turecka. Ano. Tak se zeptej Erdogane, jak to vlastně s tou Evropou myslí. Kdyby byla ta příležitost, o čemž tedy velmi pochybuju, tak bych to samozřejmě zeptal, nicméně myslím si, že pana Erdogana nepotkám. Tak a druhá informace, my jsme původně mysleli, že uděláme pořad o válce v alternativě s válečným zpravodajem, ale nechám si to, my se tomu možná chvilku budeme věnovat, ale hlavní gro si nechám na pondělní pořad nad dopisy posluchačů, protože se dějí věci na tom konfliktu na Ukrajině, který nás tady straší, naše vláda tou válkou. Milane, ty jsi si na to koukal, na to, je to pravda nebo dezinformace, když už jsme u toho, co nám tady říká premiér, ministryně obrany, náčelník generálního štábu, všichni mluví o tom, že se musí Česi připravit na dlouhou válku, horkou válku, nevylučující jadernou. Ano, a dokonce já jsem si mezi tím, co jsi to takhle krásně uváděl, tak já jsem si tady dohledal přímo článek, který byl zveřejněn nedávno, před několika dny na novinkách.cz, kde mohu citovat. V důsledku rostoucí agresivity Ruska je hlavním úkolem české obranné politiky všestranná příprava na dlouhotrvající obranou válku vysoké intenzity s technologicky vyspělým protivníkem vybaveným jadernými zbraněmi. Stojí v dokumentu, který by měl v pátek projednat branný výbor sněmovny. Tolik citace z novinek.cz. Tak tady já to vidím jako dvě možnosti. Buď nás vláda a vlastně na to chce zatáhnout do jaderného konfliktu, na který se tedy údajně musíme připravit a vyprovokují ten konflikt jaderný, což je za mě hodně špatně. A nebo nás připravují na to, že Rusko zaútočí na nás. Což si úplně nemyslím, protože nemám sebe menší informace, že by Rusko chtělo zaútočit na jakýkoliv členský stát, na to, potažmo Českou republiku. A v tom případě bych to mohl považovat za šíření poplašné zprávy. Ale abychom to rozkodovali, já nevím, jak to čteš tuto informaci, ale pokud sleduješ dění tady u nás v České republice, no, to víš, tak nedávno se schvaloval rozpočet pro různá ministerstva a tak dále, tak mě osobně zaujal ten fakt, že ministerstvo zemědělství dostane menší peníze, potom ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo školství. Těm všem bude snížen rozpočet. Naopak dramatické navýšení zaznamenal ministerstvo obrany. Já si myslím, že vláda potřebuje nějakým způsobem před svými lidmi, před voliči, obhájit to, že ubírá vlastně peníze lidem, školám, zdravotnictví, dětem a tak dále a navyšuje výdaje na zbrojení. Takže je logické, že potřebuje toto nějakým způsobem opodstatnit, zdůvodnit. Takže na to konto vysílá takové to vysílače signály, vysílá další signál. Takže teda se máme připravit na válku. Na válku. No. Ale je to asi strašně lidí. Už před dvěma lety ještě za vlády Andreje Babiše přijal, tenkrát byl ještě generálním tajemníkem Stoltenberg NATO, tak ten už tehdy prohlašoval, že členské státy NATO musí zvýšit náklady na zbrojení na 2% HDP. To znamená, Andrej Babiš tehdy odmítl, protože říkal, že na to nemáme, a když končila vláda Andreje Babiše, tak je ta ty náklady na to zbrojení byly asi 1,2%. Přišla k vládě pětikolka a jedna z prvních věcí, která udělala... A co hlasili, je toto navýšení. Že navýšení na 2%. To znamená, že pokud se nemýlí
členové SPD, od kterých mám tu informaci, tak rozpočet, prosím pěkně, mimo nákupů letadel, vrtulníků a kulometů a osobních vojsk a vozů, já nevím, co ještě, tak rozpočet, stabilní rozpočet ministerstva obrany se navýší o 150 miliard. Mm-hmm, ano. Každý rok. A na to si budeme muset půjčovat, protože dneska je tady sekera, já nevím, okolo 340 miliard. Příští rok, tím, že nás odrbou, tím balíčkem, šíleně nás odrbou, si to nedokážeme představit, co to všechno bude stát, nás, lidi, tak jsme ušetřit asi 90 miliard a příští rok na to dalších asi 70. Takže kde vemou peníze? No zase jenom od nás. Ano, už jsem o tom před malou chviličkou hovořil, protože se snížil rozpočet ministerstvu zdravotnictví, školství, zemědělství. To jsou všechno podle mě velice důležité rezorty. A to vše kvůli tomu, abychom mohli vydat více peněz na zbrojení. Otázka je proč. Máš nějakou informaci, že by nás Rusko chtělo napadnout? V tom článku se dále píše i bez ohledu na vývoj války na Ukrajině, když válka na Ukrajině skončí, stejně budeme jakýmsi cílem pro Rusko. Já teda takovou informaci nemám. Mně to vychází, takže prostě je potřeba zbrojit, tak se zbrojí a je hlavně potřeba zdůvodnit, proč se zbrojí a proč jsou na to takové tu lidé. Takže proto je potřeba vysílat i takovéhle falešné informace. Že nám hrozí třetí světová válka. Ona nám hrozí. Hrozí. Ano, hrozí, ale já ti to vysvětlím ještě jednu věc. Já jsem se taky dočetl, že Německo vůči těm 2% HDP na to zbrojení nereaguje. Nechalo stále to 1,4% a do roku 2025 nebude zvyšovat procento HDP na zbrojení. A proč? Od koho se kupují ty zbraně? Samozřejmě je to, protože Spojené státy díky BRICSu a díky Africe, která se od Američanů a vůbec od Anglosasů západního světa se odvrací, tak tam mají veliký bobky z toho, že se neuživí. No tak tady tlačí na to, aby aspoň ten vojensko-průmyslový komplex vydělával peníze. Ano, já s tebou musím souhlasit a já se usmívám, protože ty mi vždy dáš otázku a než se stačím nadechnout, tak ty na ně zároveň odpovíš. Ne, já tě tady jenom potichu přikyvu. Ne, mě zajímá tvůj názor na to, já jsem nedokončil tu otázku, ta otázka to byla úvod. Ta otázka zněla, co říkáš na opačný přístup německé vlády, taky pro unijní, teď vládne unii, ano, a české vlády? To je vlastně v principu to, čeho chtěl dosáhnout už Adolf Hitler před druhou válkou. Chtěl dosáhnout společné Evropy s jednotnou měnou a vůdčí německou ekonomikou. A co tady máme dnes? Společnou Evropu, téměř už společnou měnu, mluvím o euru, a ta dominantní ekonomika je pořád ještě německá. Takže podle mě se toto splnilo. No, co na to říkám? No, Německo ví, že to zaplatí tyto státy, jako jsme my, takový ty lídři v sankcích a v podpoře Ukrajiny, protože všichni jsou uvědomělí, musí podporovat Ukrajinu, musí navyšovat výdaje na zbrojení, takže státy jako my, Polsko a podobně to zaplatí. Proč by to mělo platit? Německo to má svých starostí se svojí vlastní ekonomikou. No, těch má dost. Propadnutý o 30%. Ano, přesně tak. Takže oni jsou o něco chytřejší než my, takže toto je asi odpověď na tvoji otázku. Jsou o něco chytřejší než my? Takhle, já bych řekl, že oni jsou za prvé chytřejší a za druhý, vždyť oni tady v podstatě vládnou, vždyť to je náš, ano, ne v podstatě, ale náš kolonizátor, že jo? My jsme jeho kolonie. Ano, protože my jsme dneska na Evropské unii a hlavně na Německu úplně ekonomicky závislí. To je věc, proč vlastně by se České republice velmi těžko vystupovalo z Evropské unie a tak dále, protože my už vlastně nic nevlastníme. My už nejsme schopni uživit sami sebe. Ta situace je velmi složitá a bude ještě velmi složitější. Je to na delší vyprávění. Je to na delší vyprávění, tohleto. Zeptám se tě jinak, Milane, ty jsi odborník na ty válečné situace. Spojené státy ohlásili minulý týden, že dneska ve středu vyzkoušejí novou generaci těch balistických raket Minuteman. Ano. Na což jsem se dočetl reakci ruské strany někde na jejich webu,
že oni aktivovali podobné zbraně, teda podobné balistické rakety Satan 3, to je třetí generace těch Satanů. Ano. Ta první generace Satanů, to tady byla již za dob studené války, to byly vlastně první zbraně, které byly určeny ke zničení světa. Tyto zbraně byly dokonce i, pokud já vím, u nás v České republice v bunkru Brdy. To už v té době už to byla vlastně úplně největší raketa na světě, úplně strašná zbraň. A když vezmeš potaz, že už to třetí generace těchto zbraní typu Satan, která už má mnohonásobně větší sílu, tak asi být takový výbuch takovéto zbraně už je asi nad naše chápání, nad naše představy. Já jsem někdy taky slyšel, že jeden ten Satan, kdyby dopadnul na New York, tak ho vymaže z povrchu země. A i s okolím. Takže i s okolím, ano. No a tyto zbraně, to si řekl správně, protože i já mám informaci, že Rusko už tyto satany, a nejen satany, ale víc druhů taktických raket už uvedlo do plné pohotovosti. Teďka jsme se tady, jsi se mě ptal, jestli si myslím, že Rusko, že mám nějaký signál, že by chtěl napadnout nějaký jiný stát. Já takový signál samozřejmě nemám, já nemám napojení na Vladimíra Putina, ale vycházím z jeho projevu, ano, který před časem už, když už byl ten konflikt rozjetý na té Ukrajině, tak on reagoval právě na takové výpady, především Bílého domu a především Deep State amerického, takže Rusko nemá žádné logické důvody napadat jiný stát, pokud ten stát nebude napadat Ruskou federaci. A nebo se nebude chovat tak, aby ohrožoval přímo existenci Ruské federace. Doplňuji. Tak. Ano, já už jsem, když jsem byl u tebe hostem naposledy, tak už jsem o tom hovořil, že retoriku ruských řečníků, včetně retoriky Vladimíra Putina, je potřeba umět číst. Oni Rusové jsou retoricky trošičku náchylní ke zveličování a kladením akcentů na určitá slova, proto je potřeba si z toho vybrat z každého projevu jakéhokoliv ruského státníka to podstatné. Já si nemyslím, že by Putin nebo Rusko jako takové mělo ambice dobít východní Evropu, zaútočit na Slovensko, na Českou republiku, na Polsko, na Maďarsko, na jakýkoliv členský stát. Ostatně to myslím, 3/4 roku zpět jsem viděl nějakou televizní diskuzi, kdy někdo z naší politické reprezentace řekl, že kdyby Ukrajina byla už před 2 lety v NATO, takže by Rusko určitě nenapadlo, což úplně nekoresponduje s tím, co nám tvrdí dnes. Rusko není svaté, pojďme si nalít čistého vína. No, není. Úplně. Já se nebráním myšlence tomu, dokonce podezírám, že je to i pravděpodobné, že Rusko tak jistým způsobem kalkuluje s tím, že by mohlo připojit k Rusku ty satelity bývalé země Sovětského svazu, Lotyšsko, Litvu a tak dále, ty bývalé satelity všechny. S tou myšlenkou si Rusko, řekl bych, trošku pohrává. Ale tam je to spíše snaha o obnovení velikosti toho velkého Ruska. Sovětského svazu? Ano, ale to ano, znovu skříšení Fénix. Tam ty ambice jsou, ano. Pojďme si to říct otevřeně. On to říká, že byla veliká chyba, že se Sovětský svaz rozpadl. Ano, a Putin se cítí být tím, kdo by mohl teoreticky obnovit sílu a slávu bývalého Sovětského svazu. Čili tam ta možnost, tam bych ji připustil, že ta možnost je. Ale zároveň si nemyslím, že by chtěl prezident Putin násilím tyto republiky připojit. Tak jak třeba byl útok na Ukrajinu, tam ale nešlo o to Ukrajinu připojit k Rusku, tam šlo úplně o něco jiného. Pokud mluvíme o tom, že by chtělo Rusko připojit ty bývalé svazové republiky, tak si myslím, že prezident Putin nejdřív volá nějaké jednání, protože ty země, které už získaly svoji samostatnost, nezávislost na Sovětském svazu nebo dneska na Rusku, tak oni už došli k poznání, že být samostatní není úplně nejlepší řešení a oni možná už sami si pohrávají s myšlenkou, že by se rádi vrátili k Rusku. Čili já si myslím, že
nadpoloviční většina tady těch zemí by se k Rusku ráda připojila vlastně dobrovolně, protože je to pro ně ekonomicky výhodné. Pokud, nemyslím si, že by Rusko mělo ty ambice, že by násilím připojilo, že by vlítlo do těch republik doslova tak jako na Ukrajinu, všechno tam zdemolovali a to území připojilo násilně. Tohle si úplně nemyslím. Nicméně připouštím, že Rusko má ty ambice obnovit ten velký Sovětský svaz. Ale nemyslím si, a nikdy jsem neslyšel, promiň ještě, že by Rusko mělo ambice zaútočit na nějakou republiku, která je dneska člen NATO, ať už je to, jak už jsem říkal, Slovensko, Česko, Polsko. Na jakoukoliv republiku dně bývalého Sovětského svazu. Ano, to, když jsem o tom mluvil s lidmi jako o eventualitě, tak se tomu všichni smáli. A teďka chci říct, že jsem nemluvil jenom s lidmi z ulice u piva, mluvil jsem o tom i z politiky, z Ruska, s lidmi z médií, ale i s obyčejnými lidmi. A došel jsem k závěru, že nikdo si nemyslí, že by Rusko chtělo tohle takto zaútočit na Evropu. Milane, ty jsi odborník, takže se ptám. Volodymyr, tedy ukrajinský, Zelenský, mimochodem žije odděleně od jeho ženy, která jezdí po světě a za jeho peníze skupuje nemovitosti všude, kam přijde. Ano, i to jsem slyšel už. Tak dneska jsem to četl, teda ne, že skupuje ty nemovitosti, ale to bylo na jiných, to říkala Al Jazeera, ale ona říkala, že je mimo, zkrátka, že jsou odděleně, že jo, ale to je vedlejší. Tak on vyhlásil, že je na Ukrajině tak veliká korupce s odvodovými komisaři a lékaři, kteří za úplatek od třech do 15 000 dolarů píšou lidem, mladým klukům, který spodlíhají brany povinnosti, modré knížky. Ano, o tom už jsem hovořil v některém z minulých našich setkání, ano. A to je nejenom v tomto odvětví, tam ta korupce je obrovská, naprosto všech odvětvích tam, ať se podíváš na cokoliv, tak tam ta korupce je velká. Ono mezi námi i v tom Rusku je korupce. Já jsem o tom samozřejmě mluvil z Rusy, oni lidé přiznávají, že tam ta korupce je, ale současně jedním dechem dodávají, že jim to vlastně trošku vyhovuje, protože když něco nejde oficiálně, tak je tady ještě ta možnost sehnat peníze a prostě to uplatit. Takže jim se ta možnost i korupce líbí. Pro ně je to taková jakoby alternativa k tomu, když něco nejde. To je přesně jako u nás za minulého režimu, když se říkalo, že tady nic nebylo. Ale vlastně bylo vše. Já jsem musel umět poradit. Já jsem jezdil ve zboží, který bylo zádaný a já jsem sehnal všecko. Ano, já jsem taky sehnal všechno. Já jsem všechno sehnal, ale... Stačilo mít kamarády na správných místech a všechno. No, já jsem tam právě mezi nima byl, jako řidič. Zeptám se tě jinak. Polsko už ohlásilo, že bude ty uprchlíky, oni to nazývali dezertéry, kteří mají neoprávněné ty skorumpované ty potvrzení, takže je bude chytat, nevím jak, ale chytat a posílat zpátky. Už je mi to jasné, proč Polsko chce ve velkém nakupovat rybářské sítě. No, asi na sítě. Ale, co je důležitý, náš pan předseda, ministr spravedlnosti Pavel Blažek, ano, prohlásil, že u nás existuje zákon o válečných uprchlících a azylech. Ten existuje, ano, to je pravda. Který zakazuje ten zákon a znemožňuje navracet ty válečné uprchlíky a ty azylanty, takže by museli být u každého jednotlivce soudní řízení o tom, jestli je nebo není skutečně nemocný. Tady je odpověď na tvoji otázku ještě dříve, než ji dokončíš, úplně jasná. Uprchlíci z Polska se prostě přesunou k nám do České republiky. Na to tady, jsem řekl ptát. Tady není vůbec co řešit. A následná situace, jak já ji vidím, určitě by se na to zeptal, jak to vidím, tak já to vidím tak, že následně začne Ukrajina vyjednávat s naší vládou o tom též, že vyjednává teďka s polskou vládou. Musel by se změnit zákon. No, jak jsem si přečetl, ano, že by se musel změnit. Ale změnit zákon podle toho, jak to momentálně vláda potřebuje, jsem si zase já všiml, že není vůbec žádný problém pro vládu. Podívej se na valorizaci důchodu, že jo? No. Nebyl to žádný problém. A když něco chce pan Zelenský, tak ten zákon bude změnit, já si myslím, během několika dnů či hodin. Další věc,
Já jsem se doslechl, a teďka nevím, jestli to říkala Al Jazeera, nebo jestli to říkal někdo z Izraele, že by mělo být už na ukrajinské frontě, na ukrajinské straně 400 tisíc mrtvých. To je obrovské číslo. To znamená, že ta válka tam, kde se válčí, musí být masakr. Ano, s tím souhlasím, jenom jsem chtěl podotknout takovou všeobecnou poučku pro tebe i pro všechny posluchače. Nevěřte číslům ohledně mrtvých na jedné nebo druhé straně, ať už ta informace pochází odkudkoliv, ať už pochází z Ruska, nebo přímo z Ukrajiny, nebo přímo z Izraele, nebo odkudkoliv odinut, tak ty informace nikdy nejsou úplně přesné, jsou zavádějící, protože žádná z válčících stran nezveřejňuje objektivní počty svých raněných, svých mrtvých. Jsou to jenom předpoklady, kalkuly, výmysly a ty odhady se můžou lišit o stovky tisíc, čili 4 000 můžou znamenat 1 000, anebo taky 15-20 000. Takže bych úplně neoperoval s tím číslem 400 tisíc mrtvých. Říkal jsi 400 tisíc? 400, no. Tak s tím bych úplně nebral, bych to jako bernou minci. Řekněme, já používám slovo, že tam do této chvíle zemřelo víc lidí, než je zdrávo. Já jsem viděl ukrajinské videa, ukrajinská videa, a protože tam se dostaneš na ukrajinské weby normálně, na rozdíl od Russia Today. Existují stovky videí z obou stran toho. Tak jsem viděl ty vesnice, jak tam projížděli ti novináři, nebo ti, kdo to natáčeli těmi různými ukrajinskými vesnicemi a ukazovali ty ohromné hřbitovy, každý ten mrtvý, co to měl ukrajinskou vlajku. A byly to obrovský počty těch mrtvých, jo? A ještě v této souvislosti bych dodal ještě pokračování té mojí původní myšlenky. Nevěřte lidi videím, protože videa jsou dnes manipulovaná takovým způsobem, že byste nevěřil vlastním očím, abych to na něčem doložil. Pan Prigožin je mrtev, na tom se asi shodneme. Nicméně já jsem to několik dní zpátky jsem viděl video. A taky. Samozřejmě falzifikát, fake video. Aha. Kde pan Prigožin říká, že není mrtev, že se mu daří docela dobře a že nemáte věřit každé blbosti. A to video, a já sám se v oblasti video tohle pohybuju velmi často, dokážu posoudit, jestli s videem bylo nějakým způsobem manipulováno. I já jsem měl dost velký problém odhalit, že to vlastně byl podvrh fake. Ty videa vlastně dneska každá aplikace na mobilní telefon už dokáže udělat takové divy, dokáže moji hlavu nasadit na tvoje tělo a obráceně nikdo nic nepozná. Takže v těch videích jsou použity záběry z různých válečných videoher a tak dále. Takže video, kde přímo nemluví nějaký konkrétní voják se jménem a podobně, nemusí být úplně autentické a těm videím, kterým se překládá dnes velký důkaz, viděl jsem to na videu, tak to musí být pravda. Ne, nemusí. Může to být, já jsem to viděl. I věrohodné video může být. Já jsem to viděl. Opatrně s tím. Úplně evidentně, už před časem, ještě než před tím konfliktem, kdy Kolomojský, bylo to před prezidentskýma volbama, prosazoval Zelenského a říkali, že je plný stadion, naše zprávy to říkali, že je přeplněný stadion příznivců Zelenského. A bylo tam video a tam opravdu si viděl, jak tam ten Kolomojský vypráví něco a bylo tam spousta lidí. Ano, takové video dokážu udělat asi během 10 minut, protože já jsem tu klonování lidí. Ne, a pak jsem viděl zase někoho, kdo byl nahoře a točil to ze zhora a on tam byl hlouček lidí jenom takhle okolo toho a ten kameraman to tak šikovně natočil, že to vypadalo jako, že je ten stadion přeplněný. A do toho dali nějaký předešlý záběry z fotbalu. Ano, naše média dokáží udělat kolikrát takovou dezinformaci, že ani sami nevidí, že jde o dezinformaci. Například, já nemyslím, že jsem o tom tady někdy hovořil, ale pro případ, že ne, tak to řeknu ještě jednou. Jestli si vzpomínáš v roce 2015 nebo 16, už nevím přesně,
tady se hodně řešilo ve veřejném prostoru humanitární pomoc Ruské federace bojující Ukrajině. Jestli si vzpomínáš, šlo o takové bílé kamiony, které byly blokovány, nechtěly být vpuštěny na tu Ukrajinu s tím, že jsou tam určitě zbraně. Tenkrát to vozili do Donbasu a do Luhanska. Ano, ano, mimo jiné, ano. Vozili to nedaleko Doněcka, bylo překladiště. A shodou okolností v té době, my jsme tam s kolegou Karlosem byli na té Ukrajině, přímo ve městě Doněck. A my jsme potkali ten konvoj. Takže to bylo pro nás, jako pro novináře, samozřejmě sousto. Říkáme, hele, to jsou ty konvoje, které mají být plný zbraní, tohle musíme natočit aspoň zvenku prostě. Ale šli jsme prostě k těm vojákům a světe div se, ti vojáci, velitel konvoje nám řekl, že bez problémů s ním můžeme na to překladiště zúčastnit se vykládky. A tak se stalo a my jsme opravdu... Ano, měli jsme povolení to natáčet. Mm-hmm. Nikdo nám neřekl, tady musíte počkat. Mm-hmm. Jo, tohle nesmíte točit. Mm-hmm. Ano, tady bude vykládka, točte si, co chcete. Ty kamiony za chviličku budou otevřený, můžete tam jít, můžete do těch kamionů, můžete dělat rozhovory s řidičem a tady je velitel konvoje, já vám s ním domluvím rozhovor. A my jsme tam opravdu několik hodin mohli chodit po té obrovské hale, kde probíhla ta vykládka té humanitární pomoci. A před tou halou už se shromažďovali místní obyvatelé s taškama a čekali na tu humanitární pomoc. My jsme si samozřejmě neodpustili novinářskou otázku typu, u nás se říká, že v těch vašich autech jsou zbraně, se na tom pravdě, no samozřejmě se nám vysmáli a řekl velitel konvoje pouze, tak se rozhlídněte, až uvidíte nějakou zbraň, tak mi ji ukažte. Takže mám i důkazy, já jsem to samozřejmě všechno točil na mobil, na velkou kameru, na malou kameru, mám natočené rozhovory, některé ještě dodnes nepublikované a tuto informaci jsem přivezl do Čech, je podložená, je natočená a teď si představ, že já jsem nedávno viděl v některém videu na internetu, kdy jeden můj kamarád říká a podívejte se na video mého kamaráda Milana Zaděláka z východní Ukrajiny, co tomu říkáte, a ten dotyčný říká, jo, Milan Zadělák, ten dezinformátor, no výborně. Takže lidé tady v Čechách, kteří tam nikdy nebyli, nikdy ty kamiony neviděli ani z dálky, ale mají zaručené informace, že v nich ty zbraně jsou, a to je zaručená pravda a pravdivá informace. Ale já, který jsem tam byl, v těch kamionech jsem fyzicky byl, dotýkal jsem se jich, všechno jsem natočil. A to je podle nich dezinformace? Já nevím, jestli v tomhle světě chci ještě žít. Takhle to ale chodí tady u nás, v České republice. Ano, protože... jde na mě trošku deprese z toho. Ne, Milane, protože tady se prosazuje určité dogma. Ano. A každý, kdo se tomu dogmatu vyhýbá nebo liší se, tak se musí dehonestovat. Ano, jestliže má někdo jiný názor, než je ten jediný správný, teda ten vládní, tak je automaticky dezinformátor. Ale ti samí lidé, kteří nás a mě například označují za dezinformátora, tak oni sami se ohání jakousi demokracií, svobodou slova, demokracií, za kterou se na Ukrajině bojuje, kterou musíme podporovat, tu demokracii, ale pojďme se podívat třeba na tu svobodu slova. Já si pamatuju, protože já to řeknu naplno, mě už je víc než 60 let, tak svojem tajemství, a já jsem za komunistů byl vlastně už dospělý člověk, moc dobře se na tu dobu pamatuji, a vím, že jsme mohli na nějakých demonstracích, na různých srazech protivládních, že jo, protože jsme někdo úste, za všechno můžou komunisti, když se mi něco nepovedlo, za to můžou komunisti, a byla prostě taková nálada v té společnosti. Ale my jsme v hospodách i na těch demonstracích mohli klidně křičet, co jsme chtěli. Ano, taky byli političtí vězni, taky na nás stříkali vodní děla, sem tam někoho zavřeli, termín politický vězeň byl naprosto oficiální. Přišla revoluce. Nebyl.
Ale bylo to běžné. No, běžné, ale oficiálně to byly nepřátelé státu. Antisocialistické nekalé živly. Já jsem byl antisocialistický nekalé. Ale že byli političtí vězni, to je pravda. A potom po revoluci, občanské fórum a tak dále, víš přesně, o čem mluvím, tak první, co se udělalo, že se propustili všichni političtí vězni, nebo snad dokonce všichni vězni. A zrušil se pojem politický vězeň. Čili za názor už nikdo nemohl být stíhán. Přehoplo se několik let, desetiletí a podívejme, kde jsme. Já mám trošičku strach cokoliv říct, abych nebyl popotahován, protože když řeknu něco jiného, než je ten vládní narativ, abych ho ještě jednou zopakoval, ten vládní narativ, co je z Ukrajiny, od Zelenského je svaté slovo boží, co je z Ruska je z pekla. Když někdo, nedej bože, si dá na baťoch nášivku s nějakým ruským znakem, nebo dokonce řekne, že Rusko by mělo vyhrát, nebo že Ukrajina není v právu a podobně, tak už je za to trestně stíhán. Tady je vlastně někdo, kdo určuje, co se smí říkat a co už se říkat nesmí. A za tady tu svobodu slova a za tuto demokracii se bojuje na Ukrajině. To snad je lepší, kdyby se za ní nebojoval. No, můžete říct, když už je to na to načal, tak zase vážení posluchači, když máte dneska spoustu lidí, kteří se veřejně vyjadřují, vždycky si hledejte informace z minula. Protože z čeho ty lidé vyšli? Tak například Koller mě označuje NATO kapal. Vrkoun Koller mě označuje NATO kapal. A tady tě musím, pane NATO kapal, přerušit. Protože já jsem zrovna, je to několik dní, viděl video s panem Kollerem, kdy byl hostem pana Havla. A on tě tam právě několikrát opakovaně nazval NATO kapalem. A já jsem si říkal, já se tě na to musím zeptat, co ty máš společného s NATem, že jsi pro pana Kollera NATO kapal. To by mě opravdu zajímalo. Jedinou věc. Fakta. V 97. roce Česká republika vstoupila do NATO. Za 14 dní byly přelety bombardérů bombardujících Srbsko. Ano. Už po 90. roce Václav Havel, kterého jsem nemusel, i když jsem ho znal osobně, tak prohlásil, že by se mělo rozpustit Varšavská smlouva a tím pádem by se mělo rozpustit i NATO, protože ztrácí jakýkoliv význam. Já jsem s ním v tomto bodě naprosto souhlasil. A pak jsme se najednou, aniž by se nás někdo ptal, tak jsme se najednou stali členy NATO. A já jsem psal už tehdy články. Ty jsi byl zakladající člen NATO. Pořád na tu souvislost, to je jméno a NATO. Tak, já jsem už tehdy psal články proti tomu NATO, jo, protože jsem proti válce. No a tohleto NATO kapal, tak tohleto Koller říká záměrně a vrhlo lže. Vzniklo to tím, že se ve sněmovně hlasovalo o přijetí Finska a myslím, že Norska do NATO. Mm-hmm. Podle směrnic NATO musí s tím souhlasit jejich parlamenty a musí s tím souhlasit všechny členské státy NATO. A tady u nás ve sněmovně SPD byly jenom 3-4 hlasy proti, jeden byl pro, vysvětlili jsme už kolikrát proč, to byl Jarda Bašta, a ostatní se zdrželi hlasování. A Koller, protože má za úkol, já nevím, jestli to je ze zášti, nebo jestli to je za peníze, to nevím, jo, ale každopádně on má za úkol poškozovat SPD, jak to jenom jde. Já nevím, jestli je to jeho úkol, to úplně si netroufnu říct, ale když ho člověk poslouchá, tak to skoro tak je, protože v tom zmíněném videu, který jsem viděl před několika dny, tak zrovna tam říká, abych ho citoval, že si hlásná trouba SPD a Okamury. Jsi? Nejsem hlásná trouba SPD,
protože já jsem velmi kritický k SPD, ale zároveň, zároveň je to jediná politická strana, která má relevantní možnost být zvolena a má program, který bych podepsal. Nejenom vystoupení z NATO a vystoupení z Evropské unie, ale i to má, ten, SPD má třeba sociální program mnohem lepší, než kdykoliv měla sociální demokracie nebo komunisti. Ano, ten program SPD, pokud já vím, tak je velice zajímavý pro lidi. Přesně tak, já neznám lepší program. Ano, ono to teď bude vypadat, že jsme si trošku vyměnili role, protože jsme se dostali do fáze, kdy trošičku dávám otázky a, tobě, a ty mi na ně odpovídáš, ale já si nemohu pomoci, protože po tom, co jsem viděl toto video, tak mě napadá hned několik otázek. Například, já musím vysvětlit, já ti přeruším, promiň. Proč to vzniklo? Koller totiž u mě v pořadu tvrdil, a znovu říkám, měl to za úkol, buď teda ho mají pod krkem, ho za něco držejí, anebo za peníze, že tím, že se SPD zdrželo hlasování, že podpořilo přijetí Švédska a Finska, nebo Norska a Finska do NATO. Já jsem se mu snažil vysvětlit, že když někdo nehlasuje pro ten návrh, tak fakticky ho nepodporuje. Mm-hmm. Ne, to je tichá podpora. A teď si představ. Já to tady vysvětloval. Okamura, to je starý 3 roky, nebo 2 roky, tohle to už dokonce 2 roky. A Okamura to tady vysvětlovalo. Naposledy to tady vysvětloval v pondělí poslanec Radek Koten, že když se zdrží, tak nehlasuje pro to. Ale ti lidé tam včera, když jsem tady měl koho, už ani nevím, tak jo, toho Ladislava Vrábila. Ano, tomu tak tam taky, tomu tam se taky mě je z pozadí velmi slušně. Ještě, tak se taky ptali postoj k tomu, Ježíši Kriste, uvědomte si jednu věc, všichni naši posluchači, neposluchači, kteří byli aspoň jedno volební období v malé vesnickém zastupitelstvu, tak se řídí hlasování stejným způsobem, stejným zákonem, jako se provozuje ve sněmovně a v senátu. Tak všichni, kdo byli v zastupitelstvech, vědí, že jestliže s nějakým návrhem nesouhlasím a z nějakého důvodu, třeba ze strachu, se bojím hlasovat proti, já jsem se teda nikdy nebál, ale tak se zdržím hlasování a tím pádem ten návrh nepodpořím. Tak to prostě je. A Koller tohleto záměrně lhal a ne, já jsem si dovolil mu říct, pane Kollere, jste sice vynikající analytik vojenský, má encyklopedickou paměť na vojenské věci, ale v politice jste kandrdas, protože na rozdíl od vás měli již 16 let nebo 4x na 4 volební období zvolili. By vás nezvolil nikdo nikam. Já pana Kollera osobně neznám, já jsem s ním hovořil pouze jednou, to ještě po telefonu, a to ještě v době, kdy jste byli kámoši, a to bylo, když jsem volal právě sem do Svobodného rádia do vysílání, kde byl hostem právě pan Koller. Já o něm mohu říct jenom to, že jako odborník je vynikající a má spousta názorů, na kterých se shodnem. Spousta věcí, které říká, mohu jenom potvrdit, ale toto vystoupení, o kterém už jsem mluvil v té vizi právě u pana Havla, tak mně se to úplně nelíbilo, protože on mimo jiné, že ti tam umýval pozadí, slušně řečeno, horem spodem, tak řekl, že všechny tvé vysílání jsou leživé. A mě se teďka v tuto chvíli trošku dotýká osobně, protože i já jsem hostem toho vysílání a podle jeho slov vlastně tady říkáme samé lži. A to už jsem přestával líbit. A já nechci spadnout na tuto úroveň, kdy pan Koller v minulém pořadu říkal, že by se nikdy neschodil na takovou úroveň, že by se zabýval ve veřejném prostoru, že by řešil nějaké žabomyší války, ale celý tento, toto jeho vystoupení vlastně bylo o tom, že řešil žabomyší války. To se mi úplně nelíbí a pan moderátor vlastně ani neoponoval, protože to bylo to náhra. To se mi úplně nelíbilo, že takto, mně to přišlo jako
kdyby ty jsi byl u soudu bez obhájce. A já bych tuto debatu chtěl tímto ukončit, protože nechci spadnout na tu úroveň, že bychom někoho pomluvali, když tady není a nemá možnost se bránit. Ale kdyby tady pan Havel nebo pan Kole nebo kdokoliv jiný byl, tak si to můžeme takto vydiskutovat. Ale když tady pan Koller ani pan Havel nejsou a nemají možnost se bránit, vlastně dostáváme do té samé situace, do které dostali oni tebe. Pomluvali tě a nemůžeš se bránit. Nechci dělat to samé. Mně taky píšou lidi, vykašlete se na něj. Nejde to. Jestliže on v každém pořadu na mě kydá kýble, špíny a lží a já mám být ticho. Jedno české přísloví říká, kdo mlčí, souhlasí. A Čechové starý nebyli hloupí. A já nechci a nebudu mlčet. Ale druhá věc tady je ještě. Já jsem dostal informaci o tom, že Jiří Havel, o kterém včera mluvil Ladislav Vrábel, o té anabázi mezi nima, do toho jsem vůbec nezasahoval, protože to jsem byl ticho, tak tam jasně bylo vidět, co je to za člověka. Tak já jsem dostal informaci, že on spolupracoval snad jako zvukař za peníze s Milionem Chvilek. On mi poslal, já tady nemám telefon, abych to přečet. Zaprvé mě oslovil na to kapale. Ano, jo, to už je urážející. To už jsme si objasnili, proč říká na to kapale. Tak je to úplně nesmysl. Tak já jsem se snažil to ověřit. Snažil jsem se dostat na někoho s Milion Chvilek, aby mi řekl, jestli opravdu ten Jiří Havel pro ně pracoval nebo nepracoval, protože on to teďka popírá. A já jsem, jestli to nepodařilo se s nikým spojit. Takže musím říci, že se panu Havlovi, Jiřímu Havlovi, tímto omlouvám, že jsem řekl, že spolupracoval s Milionem Chvilek a neměl jsem to ověřené. Takže pokud to je pravda to, co on tvrdí, takže já jsem pravdu neměl. Takže se mu tímto omlouvám. Na druhou stranu... Já tě tady přeruším. Ještě to není všechno, nepřeruším. Dobře. Na druhou stranu už připravujeme správníky žalobu na pana Jiřího Havla a na pana Kollera. Protože to už překročilo všechny mízy. A teď mluv. Já jsem chtěl říct, že právě jste se stali, vážení posluchači, svědky historického okamžiku, kdy jste slyšeli slovo chlapa, jak já říkám. A jenom chlap se umí omluvit, když udělá chybu. Díky, Vladimíre, za tu omluvu. Ale já se omluvil několikrát, protože to je, víš, moji profesoři, já jsem měl některé dobré profesory, teda, že byli dobří profesoři, tak ti mi říkali jednu věc, Milane. Není nechlapské uznat chybu a omluvit se, ale je zbabělé trvat na svém omylu. Ano, to je velká pravda. Já bych se ještě, Vladimíre, s dovolením na chviličku vrátil k panu Kollerovi, ale už ne tak navážno. Já jsem si nemohl nepřimnout, že on o tobě říká, že ty o něm říkáš, že je nějakým agentem BIS nebo čehokoliv. Vlastně vy to tvrdíte o sobě navzájem, že jste agenti něčeho. A já mám řešení. Běžte společně do té BISky a koho z vás pustí přes bránu, tak ten je agent a je to vyřešený. A když vás nepustí ani jednoho, tak je to taky vyřešený. Tak, řeknu to znova. Prosím vás, všichni si zjišťujte si na internetu, na Google, někde zjišťujte si minulosti. Protože minulost a současnost se prolínají. A zjistěte si minulost pana Havla a zjistěte si minulost pana Kollera. Pan Koller se netajil tím, že byl vrkoun, tedy plukovník vojenské kontrarozvědky. Milane, koho se nejvíc vojáci báli? Kontrášů. Byl jsem na vojně. Tak. Kontráš, ježišmarja. A on jednou, já mám zarchivované ofocené materiály pana Kollera, protože on spolupracoval jako vrkoun, spolupracoval s STB, protože to bylo normální, oni spolupracovali. Takže on spolupracoval s několika těmi zprávami STB. A tam jsem se dočetl, že dokonce udával lidi.
oznamoval lidi. Pan Koller prohlásil v nějakým svým pořadu, tak jak jsem se to dozvěděl, že on oznamoval jenom majetkové trestné činy. Já mám kamaráda známého, vojenského policistu bývalého, byl to zástupce velitele české vojenské policie, taky je to plukovník, a ptal jsem se ho a říkám mu, prosím tě, kontráši řešili majetkovou trestnou činnost? On povídal, ani náhodou, ty se s tím nezabývali, to jsme dělali my, vojenská policie. Co dělali kontráši, když někoho oznámili soudu a prokurátorovi vojenskému? Pouze ideologické a politické záležitosti. Majetkovou trestnou činnost řešila vojenská policie. No, to mi řekl Milan, teď nebudu říkat jméno druhý, že jo, ale je to chlap, který mimo jiné vážení byl na třech misích. Dvakrát byl v Iráku a jednou v Afganistánu, pak šel na výsluhu a říkal, že i on musel být kovaný na to, jinak by se tam nedostal. Pan Koller byl na dvou misích NATO. On také v tom svém vystoupení upřesně, proč tam byl a co tam dělal, ale to je v tuhle chvíli vědější. Já bych si, Vladimíre, dovolil tě trošičku oponovat, ale bude to taková malilinkatá oponentička nepatrná, jak jsi říkal v úvodu toho prohlášení, že je potřeba sledovat minulost těchto lidí. Tady musím říci, že kdyby se někdo podíval například, nebudu chodit daleko, třeba na moji minulost, tak já, když jsme vstupovali do Evropské unie, já jsem byl pro. Já jsem si opravdu v té době myslel, že je to dobrá, užitečná věc. Prostě ano, udělat ekonomický pakt proti Americe, jednotná Evropa, jednotný obchod, že to vůbec není špatný nápad a byl jsem velice pro. Až postupem času jsem prozíral a byl jsem svědkem toho, jak se celá Evropská unie mění z toho podle mě původního dobrého záměru v něco, co je za mě úplně špatně. Stala se z toho politická organizace, která nám konkrétně jako České republice nepřináší vůbec nic dobrého, ale hodně zlého. Ale říkám to proto, že člověk v minulosti dělá chyby z nevědomosti nebo z nějakých iluzí nebo z nedostatku informací, jako jsem je dělal já, jako je dělal asi každý. To je něco jiného. Něco jiného je, když se necháš oblbnout propagandou, protože tehdy, když jsme tam vstupovali, tak... Říkám, z nedostatku informací. Tehdejší premiér IT, jsem mu říkali Špidla, tak ten tady líčil v nádherných barvách, ta Evropská unie, ale my, kteří jsme věděli ty materiály a věděli jsme ty plány, takže jsme už tehdy netušili jsme zdaleka, až kam to dojde, ale věděli jsme, že to není dobré. Tehdy, a to je doložitelné, jsme dělali s ekonomem Karlem Jankem, u nás ve městě jsme pořádali diskuze, veřejné besedy, co nám Evropská unie dá a co nám vezme. Já jsem vždycky říkal, nikdy žádný evropský spolek tady nevznikl proto, aby se měly ty jednotlivé státy dobře. Vždycky jakýkoliv evropský spolek z toho tyl a ty státy okrádal. Podívejte RVHP. My jsme vypadli z RVHP a do mnohem horších kapitalistických vrků. Ano, tady je to z blata do louže, ano. RVHP do louže. Takže já jsem to tam, to jsme dělali. No. To jsme dělali, tohleto. Navíc, rozdíl je, Milane, na tvoji repliku. Jestliže člověk je pomílený, podlehne těm dezinformacím, může se stát, to se stane úplně běžně. To ještě neznamená, že člověk je špatný. Neznamená, že je špatný, ale jestliže někdo dělá vrkouna a dosáhne plukovnické hodnosti a dělá vedoucího jednoho z velitelů těch kontrášů, tak to není pomílenost. To je charakterová vada. A já mu to nevyčítal. Já mu to nevyčítal, protože byla jiná doba. On dělal pro režim.
Jo, já jsem byl proti tomu režimu, já jsem to neměl rád. Ale proč on teď, a to je moje otázka na tebe, ano. Když jsi si viděl některé jeho videa, můžeš mi říct jednoho jediného člověka na té vlastenecké scéně, na té opoziční scéně, kterého by pan Koller pochválil a který mu řekl, ano, to je dobrý člověk? Já to nezažil. Já ano. Můžu ti říct jedno jméno? No říkej. Pan Koller. Ano. A dobře, nechme pana Kollera už. Ne, to je, rozumíš, je to... Ano, on je přesvědčen o své neomylnosti, jo, abych to takhle... Tak. Jsem, a úplně ale... poslední věc. Já dobře. Jsem tady měl dlouho jako vojenského odborníka a vždycky jsem se s ním bavil o vojenských záležitostech, protože to byl odborník, analytik. Začali jsme se spolu bavit i o té válce na Ukrajině, když začala. Já věřím tomu, že pan Koller zrovna o válce na Ukrajině výhodně ty jeho informace jsou za mě věrohodné a vidí to, pan Koller to vidí z velmi správného úhlu, řekl bych, a ty jeho informace jsou velmi, velmi relevantní. Tady se musím zase zastat, ale já že on je odborník na svém místě. Já s tím souhlasím, veliký odborník. On má takovou zvláštní retoriku, on to sám říká. Říkal to i v tom pořadu, že nehodlám mluvit, teď nevím, jaký termín použil, ale takovou tu uhlazenou češtinou, abych to řekl, že hodlá být takový, řekněme, naturalistický, ale i ten jeho způsob mluvit, ten naturalismus, já bych třeba si v životě nedovolil o někom ve veřejném prostoru, jako tady u tebe říct, že to blb. Pan Koller to říká o všech svých oponentech velice často, velice běžně, používá slovo blb, používá slovo lhář, ale to je právě to, co jsem chtěl zmínit. Lidé v této společnosti už se pomalu začínají radikalizovat. To není úplně dobře. Nicméně se to děje. A pan Koller jim nabízí vlastně tu alternativu toho lehkého radikalismu, kdy on jakoby nazývá věci bez obalu pravými jmény, je takový drsnější výrazy a samozřejmě, že si v této době nachází svoje posluchače. Těm lidem se ta retorika líbí. Ti lidé najednou vidí někoho, kdo je jiný, kdo vybočuje, protože společnost potřebuje takové lidi, kteří se nebojí do veřejného prostoru používat takto drsné výrazy, na rovinu o někom říct, že lhář, protože když ve veřejném prostoru řeknu o někom, že je lhář, pitomec, blb a podobně, tak jsem vlastně odvážný, že to říkám. A ti lidé takhle vnímají a samozřejmě v této situaci, v této společenské náladě si i člověk s takovouto retorikou najde velmi rychle svoje příznivce. Tak, a k čemu to vede? Už tady k radikalismu společnosti. Už tady, ne, k čemu to povede konkrétně? Nejenom k radikalismu, ale konkrétně. Povede to k tomu, že příští volby, pokud vůbec ještě budou, tak i díky takovýmto lidem dopadnou naprosto stejně, protože spousta lidí, kteří by volili třeba SPD, díky panu Kollerovi, bude volit, anebo nepůjde volit vůbec. Jo? A já jsem přesvědčen o tom, že všechno to, co dělá pan Koller, dělá ve prospěch pětikolky. To nevím, nicméně v úvodu toho svého videa hovořil pan Koller přímo o takzvané vlastenecké scéně a tady mu dávám velmi zapravdu. On řekl, že tady vlastně žádná vlastenecká scéna není, neboť je tak rozdrobena a vznikají různé malinké politické pseudostrany. On řekl, že tam jde o peníze, tím si nejsem úplně jist, na to nemám na to žádný důkaz, nemůžu to říkat a připouštím tu možnost. Nicméně je pravda, že ta scéna je tak rozpolcena, že vlastně nemůžu dosáhnout. Protože když nějaká z těch malinkých frakcí udělá nějakou akci, tak spousta jiných lidí tam jít nechce, nemůže, protože tam bude někdo, koho nemusí, někdo, koho nemá rád, takže se vlastně ti lidé nikdy nemůžou sejít vlastně v plném počtu. Takže tady v tomto bodě s panem Kollerem souhlasím, že ta vlastenecká scéna, pokud to můžu takhle nazvat, je úplně rozšířená. A teďka ty snahy o sjednocení, tak každá ta malinká strana tam jde do těch voleb s jednou jedinou vizí získat 1,5%.
Protože když získáš 1,5% a víc, získáváš finanční prostředky. Finanční prostředky. A s tou vizí tam každá ta malinká strana jde. Já bych neobvinoval přímo úplně každého, samozřejmě je to velká motivace. Ta snaha, ta možnost získat ty peníze, to je velice lákavá možnost. Nicméně nemyslím si, že by úplně všichni byli motivováni jenom těmi penězi. Já jsem přesvědčen o tom, i když nemám žádný důkaz, ale sám pro sebe jsem přesvědčen o tom, že tady je hodně lidí, kteří to dělají z toho pravého vlastenectví. Jenom nemají politické zkušenosti. Vysvětlím jednu věc. A tak. Oni jdou jednou do voleb a získají 0,0 nic. Tak nemyslím si, že v tom jsou jenom peníze. Chci říct, že ta scéna se dělí i na slušné lidi. Ano, nejsou tam jenom peníze. Jsou tam i veliký ega těch jejich vůdců. Ano, to je další věc. Protože oni si představují, že to oni jsou jediní, kteří to umějí. A co říct o straničce, která jde do voleb, do parlamentních voleb, kde je 5% kvorum, a ona získá 0,02%. Ale příště je znova a získá 0,02% nebo 0,03% nebo 0,5%. No, co jim říct? No, hodně štěstí v dalších volbách. Že? A teďka si vem, to jsou ty strany, které nahrávají ty pětikolce. Protože ta pětikolka měla výhodu, oni byli u Lizu. Takže oni se klidně dohodli, aby u toho Lizu zůstali. A zrovna o tom pan Klen mluvil v úvodu toho videa, které já jsem zrovna se vlastně viděl, že právě toto je důvod, proč vlastně ta vlastnická scéna nemůže ničeho dosáhnout. Že je tak moc rozpoznaná, tak moc roztříštěná, že vlastně ani žádná neexistuje. Neexistuje. Přesně tak. A já teďka jsou tady snahy o to, aby se ta scéna všechny strany spojily. Já jsem si to počítal, Milane. Všechny ty malé strany, které jsem si uvědomil podle těch minulých voleb, tak ty dali dohromady 2% hlasů. Ze všech těch stranek, 24 stran, 2% ano, hlasů. Ale lidé už to začínají vnímat tak, že volit tyto strany už je ztráta hlasů. Proto raději volí stranu, která má jakousi perspektivu, že se někam dostane, a že se prosadí. To je ten problém. To je ten problém, no. Protože Koller musí nadávat na SPD, protože SPD je jedinou stranou, která... Tak nemusí, ale může. Já bych řekl, že musí, protože já mám indicie. On byl pro SPD, byl do té doby, než byl zavolán na výslech na Národní centrálu organizovaném zločinu, poté, co u mě v rádiu mluvil velice otevřeně o počtu těch biochemických laboratoří na Ukrajině, které musel Putin zničit, kde se vyráběly ty různé chemické biologická zbraně. A na to šel na výslech. A sám mi to zavolal, že tam na tom výslechu jde. A jakmile se vrátil z toho výslechu, tak se změnil, otočil o 180 stupňů. Zrovna potom na tom už nechtěl hovořit o té válce. Já jsem se s ním chtěl, já jsem ho vzal ne kvůli politikům, kvůli glosám politiky. Ty mě nezajímali. Ale kvůli tomu odbornosti, tomu vojenství. Ale on už potom ke konci o tom vojenství nehovořil. Nechtěl o tom hovořit. Mluvil jenom a nadával na každýho. Na všechny a na každého. Ano, toho jsem byl setkem v tomto videu, ale jak se ti tak dívám přes rameno, na hodiny, tak máme už jenom 2 minutky. Já navrhuju, mám takový návrh, nechat pana Kollera panem Kollerem a pojďme se podívat zblízka na někoho jiného, třeba na našeho premiéra, ale to už taky nestihl jsem říct, že to bychom mohli nechat až po přestávce. Ale já řeknu jednu věc. Teďka máme ještě chvilku času. Malou. My si o přestávce pustíme tvoji kapelu Vynález zkázy. Jo, ano. Takže, abyste taky Milan, taky baskytarista, ano. Tak teďka na závěr toho prvního povídání řekni, kde vás lidi můžou teďka uslyšet. Tak pokud si to vybavuji, tak nejbližší náš koncert je teď v sobotu, což je 9. září ve Štětí, v baru, který se jmenuje Long Beach, je to velmi krásné to je místo. Ve Štětí, to je přímo na břehu Labe. Je to, řekněme, 10 metrů od přímo vody, od řeky. Je to krásné místo. Není to tam, jak je ta loděnice? Žádné loděnice, když jsem tam hrál na podstatě, jsem si nevšiml. Ale když si dáte do Google Jasně, Long Beach, Štětí, tak vám to vypadne na břehu.
Takže kdo máte čas, nemáte to úplně daleko, přijďte se podívat na nás, na vedle. Já myslím, že to je od 20 hodin, ale přijdete v nějakých 18, tam bude určitě předkapela, o které ještě nevím, jak se jmenuje, ale už nějaká bude, takže určitě o zábavu bude postaráno. A já vás rád uvidím. Kdo bude chtít vidět Milana Zaděláka nejenom jako host rádia, ale i jako tajtrlíka na pódiu. Jako muzikanta, přijďte do Long Beach. Srdečně vás zvu. Tak vážení přátelé, a my si teď dáme tu ty slíbený skladby vynálezu zkázy. A můžete posílat SMSky na to, co jsme si tady povídali. A na to kapala, že jo. Ale hlavně o té Ukrajině, také o té válce. A můžete to volat, SMSky psát na telefon 731 720 756, a ve 8:45, až my si popovídáme ještě o našem premiérovi, tak budete moct volat přímo do vysílání našeho pořadu s Milanem Zadělákem. Takže ve 8:45 se budeme těšit na slyšenou. Je po přestávce a my jsme tady s Milanem Zadělákem opět pro vás. No, ještě krásný jedno, večer. Ještě jedno hezký večer, Milane. A já se podívám. Nepodívám. Nejdřív ještě máme toho pana premiéra, si chtěl mluvit. Pana premiéra Fialu. No, chtěl mluvit. Možná ani nechtěl, protože když řekne, že se budeme povídat o premiéru Fialovi, tak mně se skoro chce říct, že není o něm co říct, protože já zastávám heslo o mrtvých jen dobře, tedy musím upřesnit. Nechci být jako náš pan minister vnitra, nechci vidět nikoho v pytli na mrtvoli. Já jsem to myslel jako, že politik, který má 2% podporu voličů, není pro mě politik, ale politická mrtvola. Proto jsem řekl, že o mrtvých jen dobře, ale když už o něm hovoříme, tak já nevím, jestli si viděl, nedávno vyšla v tisku jeho fotografie, která se rozplývá nad krabicí s náboji, s patronami. Byla to nejspíš nějaká zbrojovka, prostě prostředí, kde se vyráběla munice, a tam je vyfocen náš slavný pan premiér, která se rozplývá a prohrabuje se s rozkoší v té krabici s těmi patronami. Tak já bych chtěl panu premiéru vzkázat, že tato fotka mě jako člověka, který přímo se, nechci říct, účastnil těch bojů, ale byl jsem v těch bojových oblastech, viděl jsem, co se tam děje, viděl jsem tam mrtvé lidi, mrtvé civilisty. Já bych chtěl panu premiérovi říci, že jestli se neuvědomuje ten fakt, že těch nábojů, nad kterými se tam tak rozplývá, tváří se jako děcko, když dostane novou hračku, tak aby si uvědomil, že ten jeho arrogantní, ironický úsměv znamená vlastně smrt nějakých vojáků. A nejspíš, a nebo civilistů. A nebo civilistů, prostě živých lidí. No. Říkám většinou, protože ten náboj taky může skončit třeba ve zdi nebo v nějakém stromě, v případě, že ukrajinský hrdina se netrefí, co se stává dost často. Zažil jsem to i já sám, že na mě střílel ukrajinský ostřelovač, se kterým jsem se potom setkal, a on mi řekl, že jsem byl moc daleko a foukal vítr, že mě prostě netrefil, tak jsme si dali stakan na vodky a bylo po problému. Takže toto se může stát. Ale zpět k tématu. Já bych chtěl vzkázat panu premiérovi, pokud má tu odvahu a chce si udržet ten arrogantní úsměv nad něčím, co zabíjí lidi, že bych ho někdy rád vzal sebou do těch bojových oblastech, aby viděl, nad čím se tak rozplývá. Možná, že by ho ten jeho arrogantní, pobavený úsměv přešel. Tak, vezmeme si sluchátka, protože tady máme telefon a to nám bez sluchátek my jsme neslyšeli. Já už. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme. Dobrý večer. Tak, můžete povídat. Zdraví Martin z Moravy. Pane Zadělák, my jsme se skamarádili na Facebooku a já bych chtěl říct vám a panu Kapalovi, pane Kapale, nehrajte vynález zkázy jenom, když máte ve studiu pana Zaděláka. Oni hrají tak tělou muziku, že byste mohli hrávat se na časti, nebo každou chvíli. A to je dobrý nápad, Vladimíre. Hlavně třeba Sorgy, mluvím s tebou, nebo Uhlíkovej den, to jsou tak luxusní věci. Já vás tady u nás na Moravě a na Valašsku propaguju, že můžu vás, chtěl jsem se zeptat,
neplánuje vynález zkázy na letošek nebo na příští rok nějakou Moravu, ať za vama nemusím jezdit až někam daleko. Plánuje. Na našem webu je plán vystoupení. Myslím, že budeme hrát zrovna v Brně. Budeme hrát někdy v únoru, teď vám neřeknu datum. Budeme tam hrát jako hosté ještě s dvěma kapelami. Myslím, že tam s námi hraje ETC, Abraxas, skupina Abraxas a ještě jedna skupina a bude to v únoru. A když se podíváte na náš kapelní web, což je vynález-skazy.cz, tak to tam... mě nemusíte říkat, to už dá. Tak možná, já že někdo to neví, tak počím nestejný. Já na vaši vědomí chodím, že tam máte veškerou diskografii zdarma, jako, takže ano. Mám na poslukáno všechno, takže dobře. Tak díky za vaši tvorbu a za vaše objektivně nezkreslené informace z ukrajinské fronty a z jiných světových věcí. Takže díky vám a mějte se pěkně a pokračujte v činnosti. Zdravím vás, pana Kapola. Já vám moc krát děkuji za tento vstup. Mějte se krásně, zdravíme na Moravu. Naschledanou, hezký večer. Naschledanou. Já bych jenom dodal, že já nejsem rocker a rock and rolly nejsou mým šálkem kávy, takže si poslechnete rockovou skupinu, včetně vynálezu zkázy na pardon, na stanici Kladno, který to tam pouští. Já mám rád jinou hudbu, takže si pouštím hudbu, která je spíš pro moje věkové vrstevníky. Ale někdy mi uděláš radost a třeba ten Uhlíkaň zahraješ, veď? No, můžu. Mě pro radost, děkuju. To by pro radost to udělám. A nemáme tam nějakou SMS-ku? Třeba? Máme jich tady dost. Dobrý večer, proč jste dříve brojil proti SPD, píše Jana, ale teďka nevím, koho se ptá, jestli pan Jano, jestli se ptáte mě nebo Milana. Já nevím o tom, že bych někdy brojil proti SPD, mě je SPD velice sympatické. Možná paní Jana naráží na náš minulý rozhovor, kdy se mě ptal, proč si myslím, nebo jaký můj názor na to, že v Německu SPD nabírá veře, AFD, vlastně německá SPD jde nahoru a naše SPD nejde. Já jsem možná poukazal, možná připouštím trošku neobratně, kde vidím tu chybu, ale nebylo to nic proti SPD, spíš to bylo hledání důvodu, proč naše SPD nejde nahoru, tak jak by si možná podle svých voličů zasloužil nebo podle většiny lidí. Ale proti SPD nemám nic, nebrojím proti SPD vůbec ne. Tak tady mám SMS-ku od pana Havla. Ano, přečti mi. Ten pan Havel už mi posílal soukromně SMS-ku, teď to posílá i sem a posílal to, prosím tebe, v kolik hodin, já se musím podívat, v kolik hodin to posílal. Možná to není důležitý, důležitý je možná, co píše. Jestli se ve vašem vysílání veřejně do 7 dní počínaje dneškem neomluvíte za tyto vámi neustále opakované lži, tak čekejte obratem trestní oznámení za pomluvu. Lžete záměrně a já se s vámi mazlit rozhodně nebudu. Také bych vás rád dopředu upozornil, že mám prvoligového, ovšem také velmi nákladného právníka Jiří Havel. Tak já bych chtěl tady do toho vstoupit, pokud já vím, tak tady je ten čas, jak si původně chtěl upřesnit, velmi důležitý, protože pokud já vím a pozorní posluchači také vědí a neunikla jim z toho informace, tak tady Vladimír Kapal se tady v rádiu veřejně omluvil. Tak já nevím, jestli se máš omluvat do nekonečna, ale za mě jsi se omluvil a za mě už tato zpráva je irelevantní. Tak a jenom panu Havlovi, jestli nás poslouchá, tak já mám také extraligového právníka a trestní oznámení na vás a na pana Kolera už se připravuje, protože si to nenechám líbit. Nazdar. Tak a já se k tomu to už nebudu vyjadřovat, to už je mezi vámi, pánové, ale pojďme na další SMS-ku. Já nesnáším vyhrožování. A ještě jednu věc, vážení přátelé, a ty Milane. Všichni skutečně nebezpeční lidé, kteří říkají pravdu, tak jsou stíháni, jsou vyslýcháni na policii, na ty národní centrální organizace proti organizovanému zločinu. Ano. Jsou souzeni a jsou odsuzováni. O tom už jsem na dnes hovořil. A ty, kteří nejsou stíháni, tak jsou za A, kašpárci nejsou nebezpeční, a nebo si nebudou stíhat vlastní lidi přece. A ještě poslední věc, z dobře informovaných kruhů
mám informaci, že na vlastenecké scéně je 30 až 40% lidí, kteří jsou veřejně činní, infiltrovány tajnými službami. Já takovou tu informaci nemám, nicméně nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit. Já ji mám a je to člověk, který ho znám velmi dobře. A... To bude tím, že já se specializuji na válečné konflikty, než na konflikty na domácí scéně, ale pojďme se podívat na další telefonát. Jenom to je bývalý major policie. Tak, teďka máme další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, dobrý vážený večer. Pane Kapale. A prosím, krátce. Dobrý večer, pane váleční reportére NIO. Dobrý večer. Matrixu. Víme, o čem se bavíme, Rocker Pepa. A moje otázka zní, pane Kapale, abych to zkrátil. Ano. Co si pan Zadělák, takhle, koho si myslí, že na Slovensku teď 30. vyhraje? Kdo na Slovensku teď 30. vyhraje? Děkuju moc a dobrou noc. Mějte se krásně, děkujem za otázku a dobrou noc. Taky a někdy se potkáme určitě. Budu rád. Protože každý člověk žije svůj osud a tak to je a nikdo, prostě musíte se vždycky každý člověk se určit tak, jak má žít a vy jste pro mě nejlepší válečný reportér NIO, to Matrixu v té válce. Děkuji za uznání. Dobrou noc. Mějte se krásně a dobrou noc. Tak já nevím, jestli tohoto posluchače potěším, já odpověď na tuto otázku vůbec neznám a kdybych o tom měl nějak šířeji hovořit, tak už bych to mohlo být považováno za oblivňování voličů a tak dále. Nicméně je to otázka Slovenska. Já nevím, kdo vyhraje, doufám, že tedy tím, kdo nevyhraje, ale nechci to tak úplně říkat v tomto veřejném prostoru. Nechme se překvapit. Budeme držet Slovákům palce, ať si zvolí toho nejlepšího, koho můžou. Já už jsem o tom tady hovořil s bývalým předsedou nejvyššího slovenského soudu, panem Harabinem, kandidátem na prezidenta, který příští rok bude opět kandidovat. Ano. A bývalým poslancem Peterem Marčekem. Takže o tom jsme se hovořili a tento týden se budu spojovat s investigativním novinářem slovenským, kde se budeme právě o těchto problémech bavit, takže to uslyšíte nejenom Pepa ze severu, ale všichni posluchači to uslyšíte u nás v rádiu. A když už jsi zmínil pana Marčeka ze Slovenska, tak já bych ho tímto chtěl pozdravit, protože jestli si vzpomíná, točili jsme spolu na Krymu před několika lety rozhovor právě na bike show, které pořadalo noční vlci. Točili jsme tam spolu rozhovor na téma referendum na Krymu. Zdravím pana Marčeka. Jestli nás poslouchá, nevím, ale já mu to když tak zítra zavolám. Dobře. Další SMSka. Dobrý večer, Spolek. Dnes na protiproudu Petra Hájka byl hostem Jindřich Reichl. Doporučí hlavně odpůrcům strany PRO, aby si ho vyslechli. Mě osobně jako voliče SPD oslovil a možná bychom se shodli s panem Zadělákem na tom, jak má vypadat kultivovaný projev. Jinak s panem Milanem a jeho výkladem souzním. Přeju mu klidnou a báječnou dovolenou a rád bych tímto vyzval všechny občany, aby se v hojném počtu dostavili dne 16.9. na Václavské náměstí. Je to na nás a Fiala potřebuje pořádný signál. Vše dobře dopadne, pravda vítězí, ale bude to fuška. Slověna Masaryka, zdraví Jiří Langmajer, mírový štváč. Tak, také zdravíme. Já mohu jenom říct, jak už jsem sdělil, v tuto dobu budu zrovna dovolené, takže se této události asi nezúčastním, ale děkujeme za tuto SMSku, za tuto zprávu. Tak, zdravím. Pan Koller v DVTV z roku 2014 a já bych znova připomněl našim posluchačům v archivu DVTV, když si dáte rok 2014 a Martin Koller, tak to tam najdete velmi lehce, takže teďka se vrátím k té SMS. Pan Koller v DVTV z roku 2014 jasně přiznal, že je proamerický. Já už jsem mu přestal věřit úplně, píše Petr z Norska. Osobní zkušenost je osobní zkušenost. Přesně tak. Děkujem. Tak. E,
Vladimír Hledá. To je dlouhá SMS. Další SMS-ku. Dobrý večer k tomu, čemu a komu sloužili například policejní šéfové, bych připomenul, že jistý pan Červíček sloužil i v posteli, než od té stvůry utekli jste paní Černochové. A takže to je jedna. A ještě dovolte, Kolera vysílá nyní hlavně Havel na Paralelně. Budeš ano. Ani ne, ten zve pravidelně pana Kratochvíla. A nyní měl několika hodinový pořad s Vítovou, co pana Kratochvíla podrazila, když se nemohl bránit. Zeptal byste se pana Kratochvíla, až bude u vás, co on na to? A co říkáte, že Pávek z Radu chce demonstrativně podepsat chartu 77? Pozvěte zase i Lenku Procházkovou, zajímal mě i její názor. Jirka z Pardubic. Tak, já nevím, ale pan Jirka z Pardubic se ptá spíše tebe, tak možná ty bys mohl odpovědět. Samozřejmě Ivan Kratochvílu tady zase bude, takže se ho potom můžete zeptat přímo, protože já si to nebudu pamatovat. To za prvé a za druhý. O paní Vítové už jsem tady hovořil několikrát a to je jedna z těch, které tvrdošíně budou kandidovat a tvrdošíně budou získávat své 0,02% a tím pádem oslabovat jedinou relevantní stranu, která by mohla něco udělat. A Ivana se na to zeptám. Zeptej se. A Lenku Procházkovou samozřejmě taky pospojil to, ale co říkáš, že Pavel, a já jsem to taky čet, on chce teď demonstrativně podepsat chartu 77. Tak pokud neukradne péro, tak já nevím, co k tomu říct, já se můžu pod tím usmívat. Já kdybych měl tu možnost, Milane, a zeptám se teda tebe, co na to říkáš, tak já bych mu navrhl, jestli nechce taky demonstrativně podepsat Versajskou smlouvu. Možná by rád podepsal demonstrativně. To je stejný nesmysl jako tohleto. Ano, jsou to takové politické pózy, prostě. No a zase, Lenka tady bude a můžu se jí na to zeptat, ale pane Jirko z Pardubic, až tady bude Lenka, tak mi to zeptejte znova, protože já na to určitě zapomenu. Je to tak, to demonstrační podepsání jakékoliv smlouvy, tak je tak důležité, že vůbec ani nemám chuť o tom mluvit, vůbec se tím zabývat. No, takhle. Setkal jsi se někdy ve svém životě, taky seš už nejseš nejmladší. Bohužel, děkuju. Mně seš mladěc, jo? A aspoň tak, to se trošičku narovná. Teda. Dobře. Vzhledem k mně seš opravdu mladěch. Takže já jsem se za svůj život nesetkal s žádným politikem, který by udělal takový fopa, že by chtěl podepsat nějaký dokument, za který se zavíralo, za který se vyhazovalo z práce na hodinu, což byl můj případ. Na hodinu. Během hodiny se musel vypadnout. Tak, že by to podepsal po takových letech. To je od 23 po 46 letech, když už je to úplně opačný. Ano, je Vladimír Hrdinství podepsat takovýto dokument v době, když už se to smí. Mě by zajímalo, jestli by měl pan Pavel dostatek odvahy to podepsat právě v té době, kdy se za to zavíral, když to bylo aktuální. Takhle zní otázka. No tak mě. To ne, to on byl na škole ještě nějaké a byl to kovaný komunista. No. Takže, ježišmarja, teď on to odsuzoval. Právě. Taky na jiném televizní diskuzi se ho na to ptali a on řekl, že byl pomílený. No, ano. No. To mu zůstalo. Ano. Jenom poznámka. To není to můj prezident, je to jejich prezident, co si budem povídat. Dobrý večer, pánové a posluchači. Tak já nevím, v celé Evropě to vře. Slováci a Bulhaři svrhli vládu. AFD má v Německu 23%, v Rakousku má FPE už 32%. Češi se hádají mezi sebou. To asi nic nepřinese. Hezké pozdravy, píše paní Milena. Děkujeme, paní Milno, za tento dotaz. Já bych tomu podotkl jenom to, že já mám takový vnitřní pocit, že my jako Češi jsme takový, teď se nikdo neuražte, takový jakoby národ švejků, takový mouchy, sněste si mě. My jsme schopni svolat jakousi demonstraci,
na nějaké větší náměstí, na Václavské náměstí, na Staroměstské náměstí. Jsme schopni zjistit, že přijde třeba i několik 100 tisíc účastníků. Nicméně, lidé se sejdou, zaspívají si, poslechnou si pár krásných projevů. V 18 hodin se to rozpustí, jde se na večeři, každý má doma svoje povinnosti, ráno musí do práce a nic se neděje. Jak na to reagují ti, kterých, nebo proti kterým tato demonstrace je svolána? No, pousmějí se, dokoukají film a řeknou, no, tak se mladí zase zaspívala a život jde dál. Takže je to takový začarovaný kruh a tato vláda se díky tomuto, jak je musí českému švejkovství, jenom směje. Ta vláda, ti vládní činitelé vědí, že jsou nesestřelitelní, protože Češi nikdy nedají dohromady sílu, která by vyvolala svržení vlády. Tam si to dokáže představit jenom nějakého puče nebo revoluce, což se v těchto podmínkách nejspíš nikdy nestane. A žádný jiný způsob, jak vládu odvolat, už neexistuje. Čili oni jsou si tak jistí svojí nesmrtelností, že se nám můžou vysmívat. A také to dělají. Přesně tak. A jinak ještě vážení. Češi byli před posledním státem v 89. roce, kde se změnil režim. Nebylo to zásluhou demonstrací, nebylo to zásluhou studentů. Bylo to všechno domluvené v květnu 89, už to bylo domluvené. Už v květnu 89 se vědělo, že to padne. Ale na rozdíl od Poláků, kteří začali revoltovat solidarita ještě v době tuhého socialismu, tak Češi čekali. A teprve, když to všude okolo padalo, a my po nástup, nás mám 17. listopadu a před Vánoci nebo o Vánocích to padlo v Rumunsku, kde to ovšem bylo s mrtvými. A vyústilo to teda v popravu Čaučeska a jeho ženy Heleny. U nás to dopadlo ještě relativně dobře. A to právě možná díky tomu našemu švejkovství, jak už jsem zmínil, ale koukám ti přes rameno a zase nám někdo volá, což je dobře. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Dobrý večer. Skvěle důvod na Spolné radio. A chtěl bych poděkovat panu Kapalovi za velmi poutového hosta, který umí perfektně vypravět a jako ví o čem. Děkuji. A chtěl jsem se zeptat trošku mimo téma politické, jestli mají, bo jeho posničky Vladimír Kapal pouští o představce někdy, a jestli nějaké CDčko by šlo někde sehnat, nebo nějaké stránky, kdyby to šlo objednat a tak dále. Ano, já už jsem o tom hovořil, všechny naše skladby jsou veřejně a zdarma dostupné na našem webu www.vynalez-skrázy.cz. Tam jsou všechny naše písničky a my tam dáváme lidem úplně zdarma, protože chceme hrát pro lidi, nehráme pro nějaké peníze. Chceme oslovit lidi a ty písničky si můžete volně stáhnout. A jestli náhodou, a CDčko, máte nějaké CDčko? Máme venku několik skladeb, to poslední se jmenuje Asfaltový svět a je tam také ke stažení. Jo, to vím, to znám, to je perfektní. To Martin Dukat hraje, to je hodně, takže spokojně. Takže děkuji za perfektní hosta a budu poslouchat a ať se vám to ve všem daří. Já děkuji za příjemný dotaz, za volání, mějte se krásně a naslyšenou. Naschle. Tak jdeme na další SMS-ku. Jsem se bál, že řekneš na večeři. Dobrý večer, zdravím vás do rádia a mám dotaz na pana Zaděláka. Zaznamenal jsem, že Republika Srbská má zájem na vystoupení ze svazku Bosny a Hercegoviny a snahu ke vstupu do BRICS. Myslíte si, že to může být impulzem pro další akci na obranu demokracie v uvozovkách ze strany NATO a Západu a další konflikt? Děkuji a přeji hezký večer, Honza Týn nad Vltavou. Děkuji Honzovi z Týna nad Vltavou za tento dotaz. Odpověď bude velmi stručná, tedy za mne. Já samozřejmě nevím, co se stane, ale pokud chcete znát můj názor, tak odpověď je bohužel ano. Protože dnes je v době, kdy je vlastně všechno možné, zrovna ta bývalá Jugoslávie, ta celá ta oblast toho Balkánu je vlastně takový velmi třaskavý sud s prachem, kde vlastně ten mír je držen jenom silou vůle. Tam se může stát kdykoliv, opravdu cokoliv. No já bych jenom řekl jednu věc.
Na Srbsko tlačí Evropská unie a na to, aby opakovaně na ně tlačí, aby zmanipulovali, protože tam je taky část politiků vlastizrádných, kteří by zatáhli Srbsko do těchto organizací, ale Srbové jsou hrdý národ. Velmi hrdý, a pamatují si, velmi dobře si pamatují, co se tam sdělo v koncem 90. let, takže do NATO a Evropské unie se nějak nehrnou. A navíc oni jsou velmi prorusky orientováni, pokud můžeme to pravoslavní. Je to i tím, ano, jak říkáš, jsou pravoslavní hlavní, používají, nechci říct azbuku, ale cyrilicu, což je velmi, velmi podobné. Podobné, ano. Takže je tam neustále rozmícháván neklid mezi Kosovem a Srbskem, protože jak víme, v Kosovu, proto se muselo odtrhnout, je jedna z největších vojenských základen Spojených států a oni se tam chtějí mocí mermo dostat a zničit Srbsko, to znamená hodlají vyprovokovat nějaký konflikt. Není to tak dlouho, co byla musela být srbská armáda mobilizována, takže není vyloučeno, že to ohnisko zase splane. Ale moc bych si to nepřál, protože já jsem viděl záběry z zajateckého tábora srbských vojáků a já jsem si původně myslel, že jsou to záběry s Osvětimi, jak vypadali ty chudáci vojáci, jo, v 21. nebo 20. století. Já ti, Vladimíre, děkuji za tento dotaz a zároveň ti děkuji za vyčerpávající odpověď, kterou jsi sám dal. Řekla jsi to, tak to bych si nějak řekla, no. Tak jde mi dál. Pojďme. Protože my se musíme zabývat všema geopolitikou jako takovou, jako rádio, že jo? Ano. Tak, dobrý večer oběma. K rozčištěnosti vlastenecké scéně. Porovnejme si stav pětikolky a vlastenecké scény. Rozpory u vládnoucích stran, ačkoliv zcela rozdílné programy, problémy veliké, dozimetr a jinak, nakonec jedou v jednotě už 2 roky. Škodí a škodí. Na vlastenecké scéně se hledají subjekty ideální a bez chyby. Kritika vůči každému. Pětikolka byla propojena materiálně. Co propojí opozici, když ideál pro voliče neexistuje? A lidé nejsou schopni analýzy programu a co jednotlivé strany již pro naši vlast v minulém čase udělali, píše paní Marie. Ano, tak paní Marie dala otázku a současně si na ní odpověděla a perfektně shrnula to, o čem jsme tady už hovořili. Vlastně k tomu není co dodat. Ano, paní, vy máte pravdu. Takhle to je. Je to tak, protože oni se tam drží díky korytům a oni tam u těch koryt byli. Oni tam byli. Ono, oni vědí, že moc je síla, že moc jsou peníze a tyto lidé neudělají nic, co by je mohlo od těchto, jak ty říkáš, korítek nějakým způsobem odstavit. To je jenom jedna, ale... Oni jsou schopni překonat různé svoje osobní spory hlavně. Aby a zametou pod koberec do 100 metra další věci. Ano, mají na to prostředky, mají na to lidi, mají na to schopnosti. Vlastně jim nic nebrání, nic jim nebrání v tom, aby mohli dělat úplně cokoliv. A ještě bohužel také. Je. Milene, ještě jeden důvod tam je. Oni totiž přesně plní příkazy. Nevím, či příkazy... A jaké příkazy to jsou, ale já když sleduju činnost naší vlády za poslední, nebo vlastně od začátku, co tam tato vláda Petra Fialy je, tak já se nemůžu zbavit pocitu, že oni mají nějaký cíl a tím cílem je zlikvidovat Českou republiku, protože to je jediné možné vysvětlení, proč jim prochází to, co s lidmi dělají a navíc ještě jsou se sebou tak strašně spokojeni, jak se pořád vychvalují. Přitom tu republiku už v podstatě zničili. Nevím, a jak je to možné. Ještě není konec. Bohužel. Bohužel. Tak, paní Marie, děkuju. Jdeme dál. Jo, že jsem četl starší a ne dnešní. No tak mě se objevila ta SMS-ka od Jirka z Pardubic, mě se dneska objevila ta SMS-ka teprve teď, tady. Tak zkus na mátku, třeba tu s tou pětkou na konci. Ne, ale ty to vidíš, že se to bralo postupně, takže se to tam objevilo. Pane Jirko, jestli máte něco na mysli, tak můžete napsat, protože už tady SMS-ky došly dotazy. Nám došly SMS-ky, takže tady bylo, někdo se snažil dovolat, takže můžete volat. A naše si nám nedošly témata, protože velkým tématem například je teď návštěva
prezidenta Erdoána v ruském Soči, kde se sešel se svým ruským protějským Vladimírem Putinem, kde jednali mimo jiné o té takzvané obilné dohodě. A teďka já se tě zeptám, co si myslíš ty o této schůzce, proč byla a jak dopadla, protože z těchto schůzek je velmi málo informací na našem mediálním prostoru. Tak já, co já vím, tak Erdogan to hraje na obě strany. On ve své podstatě musí trošičku stranit Rusům, protože bez Rusů by on ekonomicky nepřežil a on to ví. Když si vezmeme, že veškerý turistický ruch tam dělá z největšího procenta právě ruská klientela. Ano. A podívejme se u nás na Karlových Varech. Proto jedu na dovolenou do Turecka. Turecka, ano. Podívejte se na u nás například, nebo podívej se, Milane, my jsme si naštvali Rusy a Karlovy Vary jsou teďka pusté město. Kdo tam nejezdí? Naštvali jsme si díky naší vládě, Čínu a vůbec Aziaty, a oni sem přestali jezdit. Ale řekni mi, jaké ty máš třeba informace o té zmíněné zkusce, řekněme, z našeho veřejného prostoru, z našich mezinárodních. V našem veřejném prostoru jsem se dočetl na novinkách jednu jedinou informaci, a to, že když navštívil prezident Turecka Erdogan premiér prezidenta Putina, ano, tak se ho ptal na českou Spartu, pražskou Spartu. To byla jediná informace, kterou jsem si přečetl. Jako fakt, jo. Ano, to nemám telefon, ale to bych ti to ukázal. Bylo to v tom na Besportu. A jako Putin, prezident Putin hodlá koupit pražskou Spartu, nebo mě zůstává o ten? Tam nebyl. Jedna z otázek, že se zajímal o pražskou Spartu. A nevím, ale jako důvod, nevím. Možná, že jsem to nepochopil, ale to jsem četl jedině. Ale druhá věc je, vím z jiných zdrojů. Že se nikam neposunuli to. No, z jiných zdrojů vím, že Rusko zásobuje Afriku obilím a už další dobu ji zásobuje. A dokonce, když byla pařížská konference afrických států, tak prezident Nigeru, a teď nevím, jestli Nigeru nebo Nigérie, tak prohlásil, že bez obilí, které tam posílali z Evropy, takže v Africe bude hlad a můžeme čekat až 100 milionů hladových černochů v Evropské unii. A vím o tom, že největším dodavatelem byla Ukrajina do Afriky. Ano. A to bylo ale bohužel ještě v době, kdy tyto obilí patřilo Ukrajině. Když to dneska už je naprosto známé, že ta obilí sice na Ukrajině vyroste, sice na Ukrajině je ukrajinští rolníci obhospodařují. Ale ta půda už nepatří Ukrajincům. Ani to obilí nepatří Ukrajině, ale korporacím. Takže ty korporace, to jejich jedovaté obilí, protože tam ty normy jsou úplně jiné, tak vůbec ho neposílali do té Afriky, kde málo platili, ale posílali to, a kde byly nasmlouvané, ale posílali to do Evropy. Dnes je to zajímá, já jsem se udělal takový výtah tak informací, které vyšly na Russia Today k tomuto. A Moskva se k Černomorské iniciativě vrátí prý až poté, co Západ zruší omezení ruského zemědělského exportu, řekl ruský prezident. Putin prohlásil také, že bez ohledu na dohodu zůstává Rusko odhodláno vyvážet hnojiva a další zemědělské produkty, aby stabilizoval světový trh. Oznámil současně, že Moskva hodlá poslat 1 milion tun obilí za takzvanou preferenční cenu ke zpracování v Turecku a následnou bezplatnou přepravu do nejchudších zemí světa. Také prezident dodal, že Rusko je blízko k dokončení dohody se 6 africkými státy a bezplatné dodávce zemědělských produktů s tím, že jednání jsou v závěrečné fázi a že dodávky by mohly začít za několik týdnů. Tak to se s tomu staví Moskva. Kde je Ukrajina i se svým obilím v Záporoží? Evropě, které jsou některé státy, třeba Slovensko, zakázalo používat ukrajinskou pšenici, ukrajinské obilí, ale nevím o tom, že bychom to zakázali i my. Navíc byla trestána jedna majitelka pekárny,
která, a teďka nevím dokonce, jestli pokutova, nebo jestli soudějí, která si napsala jako reklamní slogan: u nás se peče z české zdravé, z českého zdravého obilí, nikoli z jedovatého obilí z Ukrajiny. A už se setkala s persekucí, s problémy. Ano, ano, ano. Ale třeba například prezident Erdogan, turecký prezident Erdogan, tak ten podle mého názoru podporuje tu ruskou variantu, protože tady jsem se dočetl, že prezident Erdogan během té tiskové konference potvrdil, že Turecko je ochotno tuto iniciativu od Ruska podpořit a bude posílat mouku vyrobenou z ruského obilí do chudých zemí. Mm. Takže podle mě prezident Erdogan vyloženě hraje s těmi Rusy, ale současně nechce překročit tu, nějakou tu hranici, aby byl obviněn nebo je dokonce... Je to člen NATO? Ano, je to člen NATO a úplně nechce být sankcionován. Že... A další věc. A chce se udržet do pozici toho možného případného vyjednávače. A na druhou stranu on má fixní ideu udělat velkou osmanskou říši. A mimo jiné. Mimo jiné a hlavně po Spojených státech je to druhá nejsilnější armáda NATO. Ano. Turecká. A navíc já nevím, jestli to všichni vědí, Turecko je ve válce v současné době, ve válečném stavu. Je, ano. Ano. Když tady se u nás o tom moc v mainstreamu vůbec v televizi nemluví, ne. Ale když si pustíš v Turecku televizi, tak se řeší jenom ten válečný konflikt z 95% z celého jejich vysílání. Válečný konflikt, který se zúčastňuje tam v té Sýrii? Ano. Tam to furt probíhá v té Sýrii? Ano, tam pořád zuří boje a ano. Každý den jejich televize přináší na všech jejich stanicích aktuální zpravodajství z těch bojových oblastí a o vývoji situace. Tak paní Jana píše, že tu SMS-ku psala včera panu Vrábelovi, ale došla teďka, takže já nevím, jak to bylo možné. A Šotek se vloudil. Šotek se vloudil, ale to se děje někdy. To se stává, jo? Ano. Protože já to vždycky čtu ty SMS-ky, jak chodí ze spoda, že jo, jako je podle toho. Zdravím pane Kapale, zdravím pana Zaděláka. S vámi se posluchači nenudí. Opět rozhovor na jedničku. Přeji, aby se vám dařilo oběma v soukromém, ale i pracovním životě. Tu kauzu proti panu Kollerovi musíte vyhrát, pane Kapale. Vaše posluchačka z Texasu, Anna Matije. O, nás je slyšet až v Texasu. Děkujeme a zdravíme teda do Texasu. Ano, děkujeme paní Anně Matije do Texasu. Budeme se snažit a já vám paní Ano... Řeknu jednu věc. Já už 10 let tady pracuji každý den bez jednoho týdne dovolené a už mě to někdy zmáhá, takže už jsem dokonce zvažoval, že nechám vysílání Svobodného rádia těm mladším. Ale teď, když se snaží mě osobně a Svobodné rádio pan Koller zničit, tak to nemůžu udělat nikdy v životě, protože já se nejsem zvyklý se vzdávat. Takže věříme, že lidi poznají, kdo jim říká 10 let pravdu. 10 let. A ještě jednu věc. Milene, tebe se dotklo, jak říkal Koller, že lžeme, protože ty přece nelžeš. Tak já věřím tomu, že nelžu, protože já jsem tady nikdy neřekl nic, co bych osobně neviděl, neslyšel nebo nezdokumentoval. A pokud ano, tak jsem to prezentoval jako pouze svůj osobní názor. Ale když si říkal tady před posluchači, to samozřejmě neviděli, ale když Vladimír říkal, že by předal toto rádio někomu mladšímu, díval se přitom na mě úplně, nevím, co to znamenalo. Ne, já jsem uvažoval, že už se na to vyprdnu. Česky řečeno, jako Kališová. No, protože přece jenom ten věk už je dost vysoký. Ale tu radost Kollerovi neudělám, to tady vydržím do smrti. A ještě jednu věc, co jsem chtěl říct paní Aně Matěje, a teďka jsem to zamluvil, co se týče. To nepadí, já ti dám prostor, aby jsi si vzpomněl, protože já tady mám ještě jedno kratiučký téma, které bych chtěl zmínit. Já jsem nedávno, myslím dnes nebo včera, zachytil v našich médiích, v televizi zprávu o ukrajinských dětích, kdy velvyslanec nebo někdo z ukrajinských představitelů říkal, hovořili o tom, že ukrajinské děti se učí v bojových oblastech za dopadu ruské munice,
že v těch školách jsou kryty a pokud nejsou, tak mají dohodu se sousedními objekty, kde mohou ty děti chodit do krytu, a popisoval tam hrůznost té situace, že v těch bojových oblastech, jak ty děti trpí. Tak já bych tomu chtěl říct jenom jedno. Já jsem v těchto bojových oblastech jako novinář působil a mohu vám garantovat, že ty bojové oblasti, kde se opravdu bojuje, tak to je vše evakuovaná zóna a tam děti ani civilisté nemají co dělat. Dokonce vím i od svých kolegů, a to na Ukrajině, že ani novináře do těchto oblastí nepouští. A pakliže tam ukrajinská vláda nechává děti, aby se v těchto oblastech učili, když mají možnost zdarma se učit třeba v České republice nebo v jiných oblastech, kde se už nebojuje, tak je to, co myslíte, přinejmenším zamyšlení, co ta vláda dělá. Takže buď je to úplná lež, anebo velká nezodpovědnost od té vlády, protože ty boje probíhají jenom v užitém koridoru. Ano, stává se, že rakety dnes lítají v podstatě po celé Ukrajině, ale ta intenzita bojů je velká jenom v té určité bojové linii. Pakliže se přesunete o, řekněme, 100, 200, 300 kilometrů dále od té linie, tak tam už ty dopady té munice jsou spíše vzácné. Když dnes jsem sledoval dopoledne návštěvu naší první dámy na Ukrajině, kde paní Zelenská svolala jakýsi summit prvních dam, který podle mě měl za cíl jediné přesvědčit své politické protějšky, manžely prezidenty, aby nadále podporovali Ukrajinu finančně a zbrojním průmyslem. Jinak nevidím ten smysl, proč by první dámy z celého světa se sešly zrovna v Kyjevě u paní Zelenské. Úplně se mi to nezdá jako úplně nejmoudřejší krok. Jiný důvod nevidím. A samozřejmě hned museli zdůraznit v médiích, že tam opět zněly sirény. A já mám takový pocit, že když přijde jakákoliv vládní delegace zahraniční na Ukrajinu, tak místo hymny, kterou normálně se hraje, pouštějí sirény, to už je takový rituál, takový kolorit místo hymny. Takže sirény jsou dnes taková ukrajinská hymna. Já jsem viděl, ale taky, jak manipuluje Česká televize. Nepovídej, ty taky. No, viděl jsem to na videu, mi to někdo poslal, protože já na televizi nekoukám, dostaně říkám furt, abych to neopakoval, ale to je na místě. Děláš duševní hygienu tím, že se nekoukáš, rozumím. Te koukám, ale já mě posílají videa, že jo, tak se na to podívám, na ty videa, co stahujou z té televize. Ano. Představ si, a to mě zaujalo, proto o tom hovořím, oni tam ukazovali, jak tam v jednom městě zaútočili na poštu Rusové, ty zlí Rusové, a byla tam fotka, jak tam je rozbitý barák a auto pomlácený, jo, tam stojí. A já na to tak koukám, říkám, doprčit z práce, tohle to je mi povědomí. A dole potom byla fotka, bylo napsáno, že to je fotka z Mikulčic, zničené poště v Mikulčici. Ano, znám tu aféru. A my, když jsme tam vezli týden po tom tornádu, nebo 10 dní po tom tornádu, jsme tam vezli tu pomoc, co nám poslali posluchači těm postiženým, tak jsme okolo toho místa jeli. Jasně. Já bych tomu to ještě rád dodal k těm informacím v médiích. My vidíme, nebo posluchači, kteří se dívají, mají ještě žaludok na to dívat se na veřejnoprávní média, tak určitě jste zaznamenali, že nám neustále předkládáno nám divákům, jak hanebná ruská armáda míří speciálně na civilní cíle, na nemocnice, na školy, na civilisty. Tak krom toho, že vlastně ukrajinský voják je naprosto v bezpečí, protože ukrajinská armáda míří především na civilisty, ne na vojáky, tak já bych tomu chtěl říct takový postřeh, když jsme působili právě na ukrajinském území v době toho konfliktu, to bylo rok 2016, tak jsme potřebovali natočit rozhovory právě s ukrajinskými vojáky, potřebovali jsme ukrajinská kasárna, zkrátka jsme monitorovali situace na té ukrajinské straně v tu chvíli. No ale nás posílali za vojáky do jednoho objektu, budete pořád rovně, doprava velká budova, co Čert nechtěl, ta budova byla škola, velký nápis škola, nicméně byla plná vojáků. Tím to bych chtěl říct, a byli tam děti?
v té škole? No, já jsem děti v uniformě nikdy neviděl. Ale tím to bych chtěl říct, že nevěřte všem těmto informacím a dezinformacím, protože objekt, který byl před 10 lety škola, dnes nejspíš škola není, protože tyto objekty jsou velmi vhodné právě pro ubytování vojáků, pro zřizování skladů a tak dále. Tyto objekty většinou disponují mnoha kabinety, místnostmi, učebnami a to jsou výborné prostory pro využití právě armády. Armáda první, co udělá, že v těch oblastech zabírá právě tyto objekty, jako jsou nemocnice, školy. Ale jak už jsem řekl, jedná se o evakuované zóny. Civilisti by tam neměli mít vůbec co dělat. Ano, jsou tam v některých těch obcích a městech, které jsou přímo na té bojové linii, jsou tam civilisté. Jsou tam civilisté z několika důvodů. Jsou tam civilisté jednak proto, že oni nechtějí opustit své domovy, to je například, jako když je tady povodeň, také někteří lidé odmítali opustit své domovy, i když jim hrozilo nebezpečí, měli být evakuováni, neposlechnou. Tak to je i tento případ. A druhý případ, a ten je mnohem častější, musím říci, že ty lidé čekají na to, až budou osvobozeni Ruskem. Oni, a to jsem viděl, i to mám dokumentováno, opět natočeno, mohu kdykoliv, komukoliv doma zájem tyto materiály pustit. Oni říkají, že vydrží ty boje, že to přečkají ve sklepě a že věří tomu, že Rusko přijde, že je osvobodí a zachrání a bude všechno v pořádku. Takže ti lidé tam vlastně čekají na tu záchranu. Takže oni čekají na osvobození od jejich armády, aby to řekl. A to je velmi, velmi častá situace. No a já jsem, máme ještě, už je sice hodně nás zeptám se. Jsem se nějak rozpovídal. Ještě jednu otázku, poslední, Milane. Já jsem viděl video ukrajinského vojáka, který si stěžoval, že ukrajinská armáda tam nechává raněné a neposkytuje jim pomoc. A že se stávají případy, že tam je těch raněných v té jednotce hodně, nedostanou ošetření, nedostanou evakuaci, nic. Ano. Takže ta jednotka se vzdá Rusům, ano, protože ty ranění budou ošetření. Ano, to je pravda. Ono je velmi problematické ošetřovat raněné, když ta konkrétní jednotka, ať už je to jednotka ruská, nebo separatistická, nebo ukrajinská v tomto případě, tak ono je velmi těžké starat se o raněné, když musíte bojovat. Ty musíš v první řadě jako voják opětovat palbu. Pokud ji přestaneš opětovat, začne se starat o své raněné, tak nejspíš tvoje pozice bude brzy dobyta. Takže toto se děje na obou stranách. Já jsem to viděl několikrát, ty lidé zranění nebo mrtví nebo umírající zůstanou na tom bojišti, až když ta palba a ty boje trošičku utichnou, tak potom tam přijedou s auty, naloží ty raněné a mrtvé a vzí je do nemocnic. A v nemocnicích se teprve třídí. Já jsem toto viděl například v Doněcku v nemocnici Kalinina, kde jsem byl před márnicí svědkem právě takového toho třídění raněných a mrtvých. Natočil jsem tam napřed skrytou kamerou a potom i otevřeně velmi emotivní záběry a velmi emotivní výpovědi lidí, kteří se tam přišli vyzvednout své mrtvé rodinné příslušníky, známé kamarády, rodiče, děti. I tyto materiály můžu v případě zájmu ukázat a poskytnout. Ale nejsou to krásné obrázky. Na závěr něco veselějšího. Veselějšího? Já nevím, co bych zrovna veselého po této smutné zkušenosti řekl. Nicméně nevzdávejte se, vážení posluchači, držte se a hlavně doufejte, že bude vše lepší, protože naděje, to je to jediné, co nám nikdo nesebere, co nám zbývá a na co se můžeme upřít. Na závěr našeho pořadu prohlásil Milan Zadělák. Vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Milane, díky, že jsi si na nás udělal čas, že si vážil cestu, no a já se zase někdy ozvu. Moc rád jsem vážil tu cestu, vážím si toto pozvání, moc krát za ní děkuju a někdy příště. Naslyšenou. Takže ode mě taky všechno a dobrou noc. A my si dáme teďka na závěr případnou písničku od Jana Wericha z První republiky a ono to platí do dneska. Takže dobrou noc.